Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z Heritage of Warhammer z našeho Let's Play za Skaveny. A jsme před útokem na světlo úsvitu. Nebo spíš úsvit světla? Ne. Každopádně Squeak. Ne Squeak. Quick. Hlavober zaútočí na tuto osadu znešených elfů se svou armádou. Přijeli jim posily, ale to nás vůbec netrápí. Takže zaútočíme. Hlubinná hrozba, přesně. Vím, o čem mluvíš, dětku. Stačí. Tak, necháme si čtyřikrát hlubinnou hrozbu, nebudeme využívat další zásoby našich potravin. A útočíme pouze na posádku, není tam, kde má posily. Ha, ha, ha! Rychle, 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 zaútočte. Zapte, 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 elfáky! Kvík hlavober. Terén, v němž se nachází bojiště, může mít v bitvě. Myslím, že by měli přidat, že by v té dvojce měly být snad i jako řeky by měly hrát roli. Mám takový pocit, že to přidali a je to jedině dobře, protože jakoby nějaká strategická nebo taktická, nějaký taktický terén mi tam chyběl. Jo? Jediný, co bylo, tak je les a kopec, no, tak to je bomba. Jo, ale jedna z nejzásadnějších věcí, který při bitvě se dá využívat, jako řeka, most a tak dále, tak tady prostě v tom Warhammeru chyběla, což je jako neskutečný. Ah, tak, strmé svahy jsou neschůdné, lze použít jako ochranu křídla armády, jasně, teda až na střelce, ty z nějakého důvodu jsou schopní střílet přes svah, jako plně zajímavě. To by taky nemělo být možný. Nebo by do svahu, když střílí jednotka do svahu, jakoby do strmýho nějakého útesu, takhle myslím útes, ne jako úplně svah, ale útes, tak v tom případě by si myslím, že by měli mít snížený dostřel, protože, anebo by neměli být schopni dostřelit, protože tam třeba nevidí, že jo, když na to koukají ze zdola na ten útes, a tak nevidí prostě, kdo se nachází a kde se nachází nahoře. Nevíš, na co máš střílet, kam máš střílet. To se mi právě stalo za, já nevím, myslím, že za elfy to bylo, tam byla ta mapa s tím. Jasně. Tak, koukneme se na elfí městečko, vypadá to suprově, teda ty města teďka změnili to. Furt to drží 60 FPS, což je neskutečný, no, je to špičky, to je 60 nebo 50? Je 60. Já tam nevidím, protože tam je vlevo dole šedá ikonka a ten font je šedej těch čísel, takže 55 teďka, jistě, ale lítá to od 55 do 65, což je úplně překvapivý, krásný. Dobře, zaútočíme tady na elfí osadu, ano. Válečná havěti, klanové krysy, zaútočíme. Můžeme jít jako takhle přesto? Můžeme jít přes to, evidentně. Tak jo, znova, tak. Já bych možná, tyjo, rozdělil naši armádu na dvě. Ono by se to teda úplně jako nemělo asi dělat, ale helejte se, posuňte se všichni, protože to je v tom bordel strašnej. Hlavní voj bude teda, bude tam i Kvík. Kvík hlavober, ale vrhači varpového ohně, chaotitové ohně, budou zde. Jsou plamenomečíci v podstatě, což je neskutečná záležitost. Tak a naši lidožrouti, nebo zlobři, abych jim říkal lidožrouti, ale to jsou asi fakt zlobři, jenom budou tudyma. A bouřná havěť s halapartnami, tu bychom mohli dát tady na křídlo. Tak, ještě se podíváme na ty jednotky, protože máme několik nových jednotek, respektive dvě. Bouřná havěť, to je jakoby úplně nejlepší jejich pěchota, nebo jedna z nejlepších. Jsou těžce opancéřovaní, mají lepší zbraně, mají ty halapartny, vypadají suprově. Jo, když si to porovnáme tady s obyčejnýma klanovými krysama, tak ty nemají žádný helmy, nic. Jenom nějakou lehkou zbroj a takový jakýsi šavle. Kdežto, a jsou taky menší taky, ten si jsou vykrmenější. Bouřná havěť. Pak by měly být ještě válečnou havěť, jako mezi tím. Kolem nich lítají mouchy.
superový. No a co ty vrhači chaotitového ohně? Ty kráso, tak to je luxus. To je luxusní, no ty bláho. Ty vole. No počkej, já už je viděl v akci, počkejte, až je uvidíte v akci, jestli jste ještě neviděli. To je masakr. Be sure to position your troops accurately in battle, my lord. Drag out your formations for best effect. We obey. Tak. Můžeme teda změnit už. Můžeme. Tak to nebylo součástí. Počkej. Aha. Jsme zpět ve Warhammeru. A věď. Kladové krysy. Elfové se připravují na druhém konci. Osídlili tady nějaký statek, co to je, nebo hřbitov. Otočili se k nám zády, nastavují nám záda. To jsou střelci. My ty jejich střelecký jednotky asi trošku pocucháme, protože oni se snaží takhle nás tady po nás střílet. Dovolíme jim vypálit pár salv. To jako jo. Ale v zápětí na ně teda sešleme naši hlubinou. Jo, vidíte to, můžeme kdekoliv, ty vole, na mapě, to prostě beru. A jdeme na to a přímo uprostřed to vyvoláme. Tak, už se tam vyvolávají. Jdeme. Zautočte čelně, i když jsou to kopíníci, nevadí. Vy zautočte tudyma. Vy zautočte sem, jsou pomalý docela ty. Tak. A, počkejte, proč máte furt zadáno? Jo, a tady se vyvolala skupinka klanových krys. A najednou jsou jim v zádech. Si se dostanu na budku, ale to mě vůbec netrápí. Úplně si nejsem jistý, jestli já je jakoby... Jestli já je budu mít i po bitvě, o čemž pochybuju teda. No jo, ty byli vyvolaný. Jak útočej. S těma halopartnama napřed. Ohohoho. Máte pravdu. Vidíte to? Chaotitový oheň. Naši plamenové číci. Na ně zautočte. Vítězství. Vítězství pro rohatou krysu. Usmažte je. Ano. Pau. To má brutální účinek na morálku, tyhle ty plamenomety. Tak, končíme bitvu. Krása. 20 jednotek jsme ztratili, to je hezké, to je pěkné, to se mi líbí. Tak, budovy. V sídle může frakce, která je ovládá se... Jo, dobře. Tak nic, to není nic nového, já myslím, že mi to říká něco nového, něco neobjeveného. Něco zajímavého zde. Lidožrouti nebo zlobři jsou silní poměrně. Kvík se vůbec nedostal do boje. No, jak u Skavenů bývá zvykem. Skavenčí velitelé to mají vymyšlené. Oni jsou přece jenom nejdůležitější krysou na bojišti, takže většinou se na to bojiště ani nedostanou a velí z bezpečí vzdáleného úkrytu. Jo? To je většinou takhle velí krysáci svým armádám a svým vojskům, když jdou do boje. Jen málo z nich se kdy do přímého boje nějak dostane. Raději jsou někde v úkrytu. Protože jsou důležití, že? Jako, co je taková
klanová krysa, ta není důležitá, ta se nahradí, ale Kvík Hlavober, ten je důležitý, ten nemůže bojovat přímo v bitvě. Tady samozřejmě to je úplně něco jiného, ale často skrivení, když se dostávají do bojů, tak to vypadá teda. Co se týče jakoby nějakého herního stylu, tak je jasný, že jednu věc podporuje hra a jedna věc je jakoby lore těch krys. Většinou oni útočejí buď to záludně, třeba v 0-0 zautočili z kanálů a rozšiřovali tam mor a tak dále, ale často taky útočejí přímo, protože mají velký počty, takže v podstatě jeden velký přímý útok na nepřítele, žádný pozice a taktický nějaký rozmisťování, ale prostě tvrdý čelní útok. A klidně jakoby z vícero, nemusí být přímo čelní, ale může být i na křídla, ale prostě jdou na to přímo, žádný nějaký záludnosti tam nejsou. No, koukám, že nahrávání zpátky z bitvy trvá stále dlouho. To je dobré, to se mi nelíbí. No, rozhodné vítězství. Výborně. Ano, ano. Tak, a máme tady možnost nějaké doby. Můžeme srovnat se zemí, za to příliš peněz teda nedostaneme. Můžeme to vyplenit. Neobsadíme teda osadu, ale jak táhnou ty věci, to je super. Ale získáme nějaký peníze, doplníme jednotky a snížíme tam pořádek veřejný. A můžeme obsadit jídlo, ale pozor. My můžeme zase investovat jídlo do toho obsazení. Jo, my můžeme, to je tam postih, ale my můžeme tím investováním jídla vylepšit to město okamžitě třeba na plnou úroveň. Jo, sice nás to tady hodí zpátky na nedostatek potravin, což je docela blbé, já to udělám takhle na úroveň 2, aby jsme byli na normálním stavu. Ale to je neskutečný tohle, to je neskutečný. Tak, Kvík získal zbroj, dračí helmu. Mise byla úspěšná, výborně, 1008 chaotitu, posunuli jsme se zase o kousek. My máme i chaotit jakoby za kolo, což je 10. Nebo to jsme teďka získali asi možná. Budovy plus 2, jasně, budovy plus 2, dobře, takže 2 kola. Tak, elfí zajaci říkat, že chtí to vládnout jižní země. Chtí najít poklady pro svůj rituál. Ne, klan Mors muset být první. Honem získat další chaotit, získat jižní země pro Kvíka. Ano, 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 rychle. Musíme získat jižní země. Tady. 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 Kolik tam má? Moc tam toho nemá. Super. A pak teda klan, jak se jmenují? To je tvůrců? Jo, to jsou tvůrci. Proč to nepřeložili, sakra? Dáme to velení, to si myslím, že se bude hodit. Já asi rovnou zautočíme. Můžeme rovnou zautočit, nebo nemůžeme rovnou zautočit? Můžeme rovnou zautočit. Tak. Super. A tam jenom jeden regiment střelců a jeden regiment těch jezdců. Útočím na pevnost Úsvitu. OK, já myslím, že pevnost jsem právě dobil. Nemůžu vybojovat. Aha, námořní bitvy lze vybojovat pouze automaticky. Už víme, co přijde ve Warhammeru 3. Námořní bitvy, vsaďte se. Říkám to tady teď v třetím dílu Warhammeru 2, že třetí Warhammer bude mít námořní bitvy. Jasně, to nám trošku teda sníží potraviny, to bude docela blbé, ale vybíjáme to automaticky. Přišli jsme teda o práčata. To nevadí, v pohodě. Máme peníze nějaký, můžeme doplnit víc. Vyskali jsme praporec trpasličích kůží, super. Velení 3 při boji proti trpaslíkům. Jsou tady trpaslíci vůbec? Těžko říct. No, dáme to teda nějakým krysím kopíníkům, asi ne, to není potřeba, dáme to tady v obyčejný nějakým klanovým krysám. Vyplníme jednotky, Kvík Hlavober zase získává vlastnost asurští bohové velení plus 5 proti vznešeným elfům. Krása. My jsme si to tady vyčistili. Jasně, musíme opravit budovy, my si ještě vylepšíme
Kvíka, Kvíkovi teďka dáme... Co ti dáme? Síla zbraně při boji proti ještěřím lidem proti trpaslíkům, síla zbraně plus 2, zbroj. To by mě zajímalo, proč ta síla zbraně, jakoby, proč mám silnější zbraně proti určitý raz. Možná jakoby nenávist v tom hraje roli, jo? Jakože nenávidí víc trpaslíky. To tam píše, myslím, že on nenávidí trpaslíky a zelenokošce, aha. Takže možná nenávidí jakoby tu rasu konkrétní, tak když bojuje proti ním, tak je jakoby houževnatější v té bitvě a dělá víc damage. Jasně, velení, Mr. Utok zblízka, zbrojující smečky. Hele, já udělám tohle teďka, takhle lehce tu armádu. Jasně, tak, poškozené budovy máme zde, to opravíme. Co tady postavíme? Co máte vůbec za budovy? Hele, počkej, co je tohle? Skavenští otroci, kopíníci z řad skavenských otroků, práčata z řad skavenských. A co to jako je? To mi jako odemkne regiment? Nebo... Proč to tam je? Odemyká verbování jednotky. OK, takže na to nepotřebuji speciální jednotku, ale odemyká se to rovnou v tomhle. Nebo speciální budova, ale odemyká se to rovnou v tomhle. To je zajímavé. Tak samozřejmě tohle je trojková ta tříúrovňová osada, takže má cenu stavět něco, co je nad tří úrovně. Máme tady klanové krysy, kopíníci z řad klanových krys. Klanové, počkej, a teda mi to odemyká, jo, to mi odemyká otroky čistě, jasně, to už to chápu, to nejsou klanové krysy, to jsou otroci. Tady máme bouřnou havěť a bouřnou havěť s halapartnou a meč a štít, noční běžci, zabiják, mihotaví běžci, práčata z mihotavých běžců, mihotaví běžci, práčata, běžci smrti, no počkej, a kde jsou okapoví běžci? Vrač varpového ohně, kulometači jedovatého větru. Mají kulomety, to je super. Smrtonostní kulometači, koulometači. Počkej, to jsou taky koulometači, koulometači, aha, ne kulometači, ale koulometači. Protože tady jsou okapoví běžci, sakryš. Je zase, jestli to je blbě přeložený, tak... Tak normálně jako asi picnu. No, postavíme tady zřejmě tohle. Protože tohle nemá cenu tady stavět. Počkej, tady, kolo z houby, nositele kadidelnice z řad morových mníchů, jasně, hovnost z pekelné jámy, morový kněz, dělo z varpového blesku, černoknižník, katapult, morový míši, krysí zlobři. Dobře, to postavíme v hlavním městě, tady jsme postavili co? Tady jsou klanové krysy. To můžeme asi zbourat, ne tohle, to je úplně zbytečný tady mít, klanové krysy, až se nám postaví teda tahle budova, tak budeme mít tohle, a je zbytečný mít tohle, takže to je fajn. Klanová jáma, OK, stavíme tady přístav, proč, generované příjmy růst, ale jo, proč ne, tak, dobře, toť vše. Kde je tohle? To jsou ještěři. Zlatan. Zlatlan. Jo, co ještěři. Odklikneme kolo. Je tady teda docela dost frakcí. Docela hodně frakcí, sakra. Zradu má v sobě tvůj druh zkrátka zakořeněno. No to máme, no. There remain some within your burrows that would agitate against you. No jo. Subdue your clan rats into obedience, lest they rise up against you. A takže máme quest nebo misi absolutní vládnou absolutně udrží alespoň 10 veřejný pořádek v následující provincii Jižní džungle. Pokladnice, jasně. No, nám se tady zvedá veřejný pořádek, nezvedá. Budeme muset nějak vylepšit asi. Ale tady je spousta nových budov. No, my teda tohle můžeme zbourat. Protože je to zbytečný, že máme tohle. A orientační bod podle jedinečných zálky. Velitelství klanu Mors, klanové krysy. No, tak jaký je v jejich rozdíl? Běž do Běž do pryč, sakra. Hrozný.
25 živý štít, to je výborný, jak mají ten popis, že jsou živým štítem. 25, 45, 42, to bude stejná jednotka, tam asi není úplně... 25, 45... To je stejný, tak právě přemýšlím, jestli nebourám něco podstatného, důležitého, asi evidentně ne. Tábor blinkáře, můžeme i obchodovat, možná s jinými, dobře, noční běžci, aby nebylo špatný. Na tohle ještě nemáme, protože tam nemáme druhou úroveň. Co je tohle? Co pak je tohle? Kola otroků. Nelze postavit v menších sídlech. Jasně. Generované přijde veřejný pořádek. Plošina rasa. To bude možná jako tabula rasa, ne? Něco takového. Že bychom postavili tohle? Co to pak dělá? Nelítostné plány. Odemyká to technologie. Potřebujeme to. Postavíme to. Jasně. Dobře. Tak. Peněz máme habakuk, takže můžeme vylepšovat. Není problém. Můžeme naverbovat. Myslím si, že spoustu dalších jednotek. Jasně. Ještě budeme... Posuneme se a naverbujeme. Zkusíme zabrat tohle. Tak, co naverbujeme? Kopíníci z řad klanových krys. Určitě. Dva regimenty dáme. Dáme víc, uděláme plnou armádu hnedka, to je jasný. Tak. Výborně. Máme plnou armádu. Proč ne, že? Proč ne? The population of your province grows, my lord. Over time, this growth will permit the expansion of your cities into mighty fortresses. Takže máme zvětšit doupě, jasně, to bude hlavní budova naše, že jo? Hnízdo doupě, dobře. They will not fight on an empty stomach. Be sure to keep your forces fed, lest they chitter and conspire to turn on their commanders. No já se musíme udržovat prostě jídlo. To víme, to vím, nebo to já vím z knížek, že je to docela důležité. Protože jakmile neměli co jíst, tak se začali hezky tak nějak obracet vůči svým dvě kola to trvá vůči svým vůdcům. Tak, jdeme se podívat tady do... Tady může být klidně nemůže vlastně, my to vidíme. My jsme jako Skaveni, takže vidíme skavenský sídla, jo. Mimochodem, já jsem se chtěl podívat semhle. Jasně, jestli můžeme něco s klanem... Dohoda o neútočení. Výborně. Můžeme něco s tebou? Proč emisary of the Council of 13? Speak agree. Výborně. Můžeme ještě něco? Nemůžeme už nic. Dobře. Tak, můžeme stavět, ale mimochodem. A můžeme stavět zde. Já přemýšlím, jestli zde postavíme teda skryté doupě na ty další jednotky. Případně si budeme dále vylepšovat takovýhle budovy. Nákaz Skavenů, příjmy ze všech budov, odemyká nějaký technologie. Na technologie jsem se vůbec nepodíval. Jsem se nepodíval vůbec na technologie, sakra. To jsem to ale šikovný chlapec, že? Tohle to, já bych to chtěl stavět spíš, ale bylinky jsou tady. Tady nemáme nic, co bychom mohli postavit, to je škoda. Ale nechci tady stavět bylinky, to je budova k ničemu. Asi úplně, takže postavíme zde zřejmě toto. Jo. To až s novým doupětem. Takže takhle. Tak, technologie. Já, potřebujeme klanovou zbrojnici. A zabijáku v úkryt, takže nic. Klanová zbrojnice je teda tohle. Co je klanová zbrojnice? Je tohle, ne? Není. Kde je klanová zbrojnice? Hmm.
A to je až čtvrtá. Nebo tady i třetí. OK. Tak to je zajímavé. Dlouho nebudeme mít technologie. To je dosah čeho tohle? A jaké máme další ty? To jsem se nepodíval. Nájezdy, pochodové... Jo, počkej, to je dosah pochodového postavení případně. OK. Průchod podzemní chodbou. Dobře, dobře, dobře. Odklikneme to? Můžeme tohle? Co je tohle z toho? Chaotice nacházet na starých místech. Elfí stvůry nevidět, nevidět. Dostaneme se k němu první. Všechno dostane kvík. Ano. Tak, hledej poklad v rozvalinách libovolného sídla. Budeme hledat poklad. Co je hledání pokladu? To je nějaká novinka. Usadit se. Lov pokladů. Bude-li úspěšný, budeš mít v rozvalinách na výběr z několika akcí, které vyústí buď v dobrý nebo špatný výsledek. Tyjo, taková loterie. 1000 armády mi to sebere, no tak ty pláho. Bych chtěl nějaký šlechtice spíš asi. Lov pokladů. A to je jako bestií, temný měsíc, OK. Při prohledávání rozvaly města, které bylo v důsledku války prakticky srovnáno se zemí, si všímáš neznámé skupinky mrchožroutů, kteří se probírají ruinami. Teoreticky z toho nekouká nic dobrého, protože stačí jedno špatné slovo a můžete být rázem... A můžete být rázem po vás? Může být rázem po vás. Jak chceš pokračovat? Vyní se konfliktu a, a ono to nenabízí žádný ty. Při prohledávání rozvalin města, které v důsledku války... Neznámky skupiny mrchožroutů. Vyní se konfliktu a lidi, to ne. Dej jim široké lůžko, zaútoč na zloděje, nabídni jim pomoc s pátráním. No, tak jako skavenská věc by byla zaútoč na zloděje. Zaútočíme na zloděje. Hravě odháníš mrchožrouty, jestli se škoda, že nenašli nic hodnotného, ale není to zase takové překvapení. OK, takže v podstatě nic. My můžeme teda se zase asi usadit po bezprostřední polovu pokladu. Není možné toto sídlo v tomto kole kolonizovat. OK, zrada. Dobře, což znamená konec kola. Paráda. Jo, ještě na tu diplomacii jsem se chtěl kouknout. Zničení frakce kmen zkázonošů. Koukám, že... To byly asi bestie, prohotý. Proč? Jak to, že to je minus? It may be wiser to pillage all that you can and fall back to more hospitable lands. Tvé rasa není pro tuto zemi uspůsobená, můj pane, s osídlováním nějak nespěchej, možná bude rozumnější vydrancovat, co půjde a stáhnout se do postinější země. OK, klima v sídlech. Jo, tady tohle z toho neobyvatelné klima. OK, dobře, to beru. Jasně, kmenská zóna šu, tak bychom nějaký mohli vrátit tu kameru zpátky, ne? Když mi už jste mě takhle posunuli. Proč? Řvou a víc jsem postavil veřejný pořádek plus 4, ty ho měli. Postavíme dalšího. Sakra. Lojalita. Dobře. Tak jo, no. Asi vezmeme šedýho věžce. Šedý věžtec, což je kouzelník. A inteligentní sebeobrana hrdiny, šance obranu při přepadu. No, takhle, já bych to samozřejmě chtěl brát podle Aleš. Úspěchu přepadení, Úspěchu při přepadení. Že by to byl náš přeparátor.
Šance na obranu při... Mně se líbí teda ten rafinovaný, anebo odhodlaný, ale spíš dáme rafinovanýho. Tak, co je to on? Věrnost. Tento šlechtic bude mít po naverbování věrnost v tomto rozmezí 1-6, což znamená, lojalita je ukazatelem ochoty šlechtice temných elfů nebo skavenů následovat vůdce frakce. Pokud se stane, že šlechticová lojalita klesne na 0, šlechtice vzbouří a se svou armádou založí novou frakci. No do prkínka, haha. Ty krásu, tak bude nejlepší asi vzít teda tohodle sebejistého Thryna. A... Jo, tohle naverbujeme. Tak, to je lepší. A dáme mu nějaký nový jednotky. On by měl zlepšovat snad... To nezlepšuje, proč to nezlepšuje? Když by to tak nefungovalo tady. Vyhrání bitvek, verbování jednotek, uzavírání diplomatických dohod, používání předmětů nebo plnění misí. OK. Dáme ti kopíníky a dáme ti nějaký klanový krysy, tak to by mělo být lepší. No, každopádně, tentokrát to bude všechno z tohohle dílu. A my se v příštím dílu asi podíváme do Tor Surpindaru. Posledního města elfů na tomto polostrově. A uvidíme, jaká bude bitva. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tady díl ze hry Total War Warhammer, za Let's Play, za Skaveny a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.